Tohle díky tomu začátku. A než se dostaneme k věci, tak vám se tím, co je senemobook.cz. Book.cz je Google User Group, neboli skupina združující vývojáře a uživatele. Tady u nás přichá. Pořádá všelijaké akce, třeba jako tuhle, ale i různý hackatony, hackatony, bootcampy a promluzuje taky vysílání na internetu Book.tv. A my jako senemobook, což je, se jmenuje, Senema soustředaných médií na filozofické fakultě, tak se snažíme nevíc tolik vývojářský, jako ten zbytek. Ale tohle asi skoro docela vývojářský bude. Najdete nás na webu senemu.cz, můžete nám dostat na senemu.cz.gmail.com a jako senemu.cz nás najdete i na Facebooku a na Twitteru. Kdybyste chtěli tweetovat staré odešku, tak použijte hashtag senemu. Abyste mohli tweetovat, tak se můžete připojit na větě buď to tuhle, NDK Guest, která by už snadila fungovat od posledních dvou minut. Kdo je čtenář, tak může na NDK symbol a kdo má Edorom, tak může zkusit Edorom, ale ten moc asi úplně nechodí. Komu to řekne to? No. Ahoj, kdo jste? Je to tak, na první tabel na tabel s tím, že druhý znak je L. A aby to bylo... Znak je L, ne L. Je to v tom S. Je to S, L. A aby do toho pak nesoklo na konci, tak ještě vás pozvu na další akci Google, která je teda online-ová. A je to, že 27. června bude na Google.tv záznam rozhovoru s Janem Metnerem, zakladatelem Jízdomatu. A ještě teď můžete na Google.tv vás otázky pomocí Google moderátora. A teď vám to jedná všechno vysvětlí. Tak já nejdřív teda myslím, jestli máte všichni nějaké připojení k věku. Komu funguje připojení k věku? To je docela špatný stav. Neskoušel bys zapovat? Neskoušel. Já začnu povídat bez výzvy, aby přijde za mnou. Já jsem Jindřich Minář z Národní technické školy a zároveň taky ze studií nových médií politické fakulty. A dnešní prezentace není jen tak prezentace jako spíš workshop. A je to workshop o strukturované webu nazvaný Google je nejlepší kůpeč. Jak bude tohle tam? Když chcete vypotit logo, tak přístup do slajdu bude po prezentaci. Druhá věc, to možná ještě nebylo řečeno, je tady sdílený Google, takže všechny možné informace, třeba pokud budete mít nějaké otázky, nebo pokud budete se chtít nějak diskutovat, nebo si dělat sdílené poznámky z workshopu, tak můžete snad to půjde přečíst, a jakmile budete mít Wi-Fi, tak se tam snad dostanete. O čem ten workshop vypadat? Tak v první řadě představím nějaké minimální požadavky pro obsahy správného EDFA, to jsou to strukturovaná data, která jsou z názvu. A to bude tak na 20-25 minut. A potom vlastně vás rozdělíme do 4 skupin, podle vašeho zájmu. Budou 4 nějaké hlavní slovníky. Pod dohledem 4 vedoucích budete produkovat EDFA data. A v půlce
půlce workshopu uděláme pauzu a ukáže se, a pokud bude tady nějaký zájem, pokud třeba někdo nebude zvládat nějaké základy, pokud bude zmutěný, že prostě chce jít nějakým pokročilejším tématům, tak zkusíme později ty skupiny, aby se prostě na každýho nějak dostalo. A na konci si nějak zhrneme, k čemu ten workshop byl, jestli jsme vlastně k něčemu došli, co se povedlo, trošku méně. A třeba to bylo úplně taky. Takže na webu je spoustu dat. Ty data jsou v různých formátech a v různých typech. Takže třeba jednoduchý lineární text. Nebo jsou tam strukturovaná data v databázi, v tabulkách, CSVčkách, Excelovských souborech. Většina dat na webu jsou HTML dokumenty. Vytváří nějaký strom. A to, co ten typ dat, který se budeme snažit vytvořit dnes, je graf. Zapsaný RD. Graf je obecná struktura dat. Problém s webem je, že sice data máme ve strukturované podobě, v databázi, na svých serverech, třeba v relační databázi, nějaké SQL databázi, nebo MySQL databázi, pro ty posoudnictví. Ale na web vydáváme v nějaké formě jako dokumenty. Takže se udělá taková metafora, že web je vlastně taková velká skartovačka, kdy na začátku máme solidní strukturovaná data v naší databázi, to je pošleme přes HTTP, přes web. A uživatel dostane nestrukturovaný dokument HTML. A takže cílem tohle workshopu bude dosáhnout toho, jak vlastně zachovat tu strukturovanost dat při tomhle procesu, při tom přenosu přes web. Jak přenášet strukturovaná data prostřednictvím svých webových strán. Protože informací hodně, tak s nimi pracujeme prostřednictvím počítačů. Že počítače potřebují data dostatečně formalizovaná, aby s nimi mohli pracovat, aby s nimi mohli pracovat automatizovaně, aby s nimi mohli pracovat za nás. Situace na současném webu je přesně opačná. Moc strukturovaných data není, že to čím dál tím lepší a čím dál tím více dostáváme od webu dokumentů, jak web začal, webu dat. Ale současně v době je velká část informací na webu přístupná jenom pro vidoucí uživatele, jenom vizuálně. Nebo je přístupná jenom z kontextu, kdy na základě třeba umístění tagů na wikipedistické stránce zjistíte, že to jsou tagy, ale počítač nemá žádnou šanci odhadnout, o co vlastně jde. Informace na webu nejsou dostatečně formalizované, aby je mohli počítače používat automatizovaně, aby mohli dělat věci za nás. A tím pádem současný web není příliš určený lidem, je určený lidem, ale není určený strojům. A trošku zapomínáme, že vlastně uživateli webu jsou taky stroje. Jeden z těch nejdůležitějších uživatelů webu, který je stroj, je Google Bot. Jeden z nejdůležitějších uživatelů, který chodí po webu a indexuje pro Google stránky. Takže si ho musíme docela vážit. Problém je, že Google Bot je slepý, nemá žádnou šanci odhadnout ty informace, které vlastně zjistíme my lidé z kontextu nebo zjistíme z obrázkových informací a podobně. Všechno potřebuje vlastně nějaké strukturované informace na to, aby mohl s tím, co najde na webu, nějak rozumně pracovat. Aby ty informace mohl správně interpretovat. A takže když Google Bot narazí na nějakou webovou stránku, kterou indexuje pro Google, tak to je pro něj vlastně black box, do kterého, které moc nevidí, kterou má jako nějaký kontejner a neví, co je uvnitř, neví, co je obsahem stránky. Nějaké nové informace o Bitcoinu? Já si to vyšel ještě aspoň na 20 minut, Takže budeme mít alternativní záložní řešení. Přihlašte se na NTK Simple a dostanete tady speciální heslo, který bude potom změněno.
Chtěl bych to trošku větší, nebo... No to je docela krev, no. Jo. To je jeden z nejznámějších ruských autorů. Pušku. Stali? Takže NTK Simple. A Dostojevský, Dostojevský. Zkoušejte, mělo by začít fungovat normální připojení na 20 minut, a se provozují nějakým způsobem. Že zpátky kvůli Google Botovi, který mu vůbec nevadí, že je offline. A takže Google Bot, protože každá stránka, je něco, co dost těžko může interpretovat. Sice může se pokusit odhadnout, co je vlastně obsahem té stránky a docela se mu to občas daří, ale rozhodně by mu víc vyhovovalo, kdyby ty data, která jsou ten obsah stránky, měl na webu, ve webové stránce, restrukturované podobě ve formě, která je strašně formalizovaná na to, aby s ní mohl pracovat. V současné době vlastně Google Bot vidí jenom ten kód, který se skrývá za vizuální podobou stránky. A jenom s tím může pracovat. Webové stránky v současné době mají několik vrstev, nebo se tak obvykle říká. Je tam první vrstva je HTML pro obsah, další vrstvě si určíme CSS-kem vzhled a chování s většinou řeší v JavaScriptu. A o čem vlastně bude tenhle ten workshop je, jak do webové stránky dostat další vrstvu, a to vrstvu dat. Jak do jedné webové stránky vlastně vnořit data, a to nějaká data v RDFA. Začal jsem tady mluvit o RDF, což je nějaká zkratka, můžete se najít, když zadáte define.rdf do Google, to asi znáte. Je to Resource Description Framework a je to standardní formát pro data na webu. To standardní formát, který nám umožňuje vyměňovat si data. Všechno v RDF je zdroj. Zdroje v RDF jsou identifikovány pomocí URI. A základní molekulou, základní jednotkou RDF jsou trojice. URI je globálně unikátní jméno zdroje na webu. Během tohoto workshopu se setkáte jak s URI v plné formě, že třeba tohle. Vypadá to skoro jako URL. Ale taky s URI v kompaktní formě, která se lépe zapisuje a musí se tolik pamatovat. RDF trojice jsou vlastně jednoduché věty. Jednoduché věty, které mají podnět, přísudek a předmět. Takže pokud si pamatujete na gramatický rozbor základní školy, vám to možná něco připomíná. A RDF se tomu říká subjekt, predikát, objekt. Subjekt je podruně. Predikát je nějaká vazba mezi subjektem a objektem, tedy přísudek. A objekt je předmět. Je vlastně nějaká hodnota. Jinak se tomu dá říct, že subjekt je nějaká věc, predikát je nějaká vlastnost a objekt je hodnota té vlastnosti. A tohle je vlastně celé RDF. V Německu udělali studii, že RDF můžou pochopit děti v 5. třídě základní školy. Ty chceš jako říct co? Nic, to je jenom podstatko. Takže RDF pro účely přenosu, abychom ho mohli posílat přes web, tak má různé formy zápisu. Jednou z těch form zápisu je RDF a ten zápis do HTML. Jednoduše máme třeba tyhle ty informace, tyhle ty data. Nějaká věc, která má tohleto URI, to je recept. Ta věc se jmenuje nejlepší RDFA workshopové těstoviny. To je česku. Je to N-triples, což jsou vlastně jednoduše primitivně jenom ty trojice RDF. Není to nějak učitelné, ale tam jsou tam použité zase nějaké URI a je tam vidět nejlepší workshopové RDFA. Potom to lze napsat složitě v XML, čitelně Turtle, anebo taky HTML, RDFA, což bude to, co nás bude dneska zajímat. RDFA, protože to je serializace, je to způsob zápisu RDF, tak v něm jsou trojice. Takže v něm najdete tyhle ty jednoduché věty,
subjekt, predikát, objekt, nebo podmět, přísudek, předmět. Takže tady vidíte, co je na příkladě vizuální. Co je podmět, co je přísudek, co je ta hodnota. Takže nějaká věc se jmenuje takhle, má vlastnost nejmý jméno, a to jméno je nejlepší workshopové RDF artistiny. Normálně v HTML by to nebylo nějak moc strukturovaně zapsáno, protože bychom měli třeba takovouhle stránku, byl by to recept na nejlepší workshopové RDF artistiny, ale bylo by to třeba jenom v H1, což třeba Google si umí vyložit, to je název stránky nebo titulu, ale lepší je to zapsat nějak strukturovaně. A první z těch pokusů, jak zapisovat strukturovaná data do HTML, byly mikroformáty. Ty začaly někde už na 90. letech nebo na přelomu. A byly úplně první. O těch si povídat nebudeme. Další jsou microdata, které přišly s nástupem HTML5. Původně byly vlastně připalené HTML5 specifikace, jsou osamostatní. Těch si taky povídat nebudeme. Chci nám povídat o RDFA. RDFA, tady vidíte, že lze ho zapsat do XHTML. A vlastně tady je verze RDFA 1.1, kterou lze zapsat do HTML5. Takže už máte HTML stránky, ne XHTML. To nemá stopnost. Lze to ty data, ty samá data, pořád vlastně jsou ty samé informace. Všechny ty slidy říkaly to samé. Nějaká věc je recept. Ta věc se jmenuje nejlepší workshopové RDF artistiny. No a W3C, standardizační organizace, která stojí za RDF, za RDF a za HTML a vůbec skoro vším na webu, vidí jako jedinou budoucnost HTML5 a tím pádem RDF a Takže to bude takový hlavní důraz dnešního workshopu. RDFA je RDF atributek. Je to vlastně ohekované HTML, kdy používáme atributy k zapsání nějakých dalších informací do dokumentu. Co je na něm zajímavé, je vlastně to, že HTML samotné a HTML s přidaným RDFA vypadá vizuálně úplně stejně, takže uživatel nic nezaznamená. Druhá věc, která je dobrá, že vlastně máme rovnou strukturovaná data dokumentu, že nemusíme třeba mít strukturovaná data zvlášť bokem a nemusíme třeba ten obsah synchronizovat. Třeba pokud máme název receptu, nejlepší workshopové RDFA tistoviny dokumentu, tak ho nemusíme zase updateovat databázi, když se náhodou změní, že RDFA vyjde z mody jako ten microdata tistoviny. A co je důležité, na rozdíl od mikroformátů je RDFA pouze syntaxe. Je to pouze ten způsob zápisu. Není to obsah. Nedefinuje nějak žádným způsobem, co se zapisuje do těch dat. To definují slovníky. A je to standard WPC. Takže ten parazitující způsob, který budeme používat dneska, je vlastně přidávání jednoduchých párů. Atribut rovná se nějaká hodnota. Atribut je buď z existujících atributů HTML, takže určitě znáte atributy jako href, a src pro obrázky a podobně. A hodnota je buď nějaký text, nebo nějaký identifikátor nějaké URI. V praxi, což vlastně bude hlavní nápad dnešního workshopu, to bude vypadat tak, že vy si vyberete buď svoji existující stránku, kterou máte, nebo si vytvoříte novou a zjistíte, co vlastně na té stránce je, co je obsahem té stránky, co chcete popisovat. Jestli chcete popisovat recept od vaší babičky, tak zjistíte, že to je recept. Potom najdete RDF slovník, kterým tu věc, kterou máte na své webové stránce, můžete popsat. Takže zjistíte třeba do dnešního workshopu, že recepty můžete použít Google Data Vocabulary. A nakonec použijete ty prostředky, které vám slovník nabízí, které jste si vybrali. V popisu buď máte statickou HTML stránku, nebo můžete mít třeba stránku generovanou z vaší databáze pomocí šablon.
o obsah RDF se starají RDF slovníky. Takže to je celé obvaření, RDF slovníky jsou taková koření, která si můžete vybrat, která můžete přidat do vašeho dokumentu, abyste jim dali nějakou jednoznačnou interpretaci. Je jich spousta a každý je zaměřený na určitou oblast. Takže třeba slovník Food Relations zaměřený na oblast elektronického obchodování. Tak. Takže teď, jak to bude asi probíhat, když budete vlastně vytvářet ETF a data, nějaké kroky. Krok 0, kterým zahájíte veškerou práci, je, se podíváte, jaký používáte doctype. HTML, použijete ten dlouhý, HTML, ten krátký, pěkný. Druhá věc, budete referenci na použité slovníky, které jste si vybrali. Takže třeba použijete XMLNS pro odkázání na slovník pro recepty Google Data Vocabulary. Další krok je, že pojmenujete tu věc, kterou máte ve své stránce. Takže dáte nějaké jméno, jednoznačný identifikátor, v tom případě použijete atribut about. Tak nemusíte si to poznamenávat, že ty slajdy budou na sdílení. Další krok je vlastně říct si, co to teda ta věc, kterou popisujete. Určitě pomocí atributu type, v našem případě řeknete, tahle ta věc je recept. Je typu recept. Tam vlastně pojmenujete ty vlastnosti, které ta věc má. Řeknete si, že váš recept má jméno nejlepší workshopové RDF testoviny, že to zapíšete pomocí atributu property, rel nebo ref. Nakonec přiřadíte vlastnostem té věci, kterou popisujete, hodnotu. Ta hodnota může být při nejlepším případě už samotné HTML stránce, takže vezmeme třeba z textového obsahu nějakého elementu, třeba jméno, nejlepší workshopové RDF testoviny, nebo ji dáte do nějakého atributu, který nebude vidět, jako je třeba v tom druhém příkladě, kdy použijete atribut resource a zase hodnotu vezmete nějaké vry. Poslední krok, můžete hodnoty, které jste RDF vyjádřili, oanotovat, přiřadit jim například jazyk, takže říct, že nejlepší workshopové RDF listoviny je název, který je český, k tomu použijete atribut len, nebo pokud třeba máte datum, tak můžete použít datové typy a říct, že hodnota a určitého elementu je typu datum. To bylo nějaké, jak to vypadá, to byla podobnější část a teď asi proč RDF a dělat, jaký to má význam, k čemu to vede. Protože vlastně RDF používají vyhledávače, tak použití RDF v vašich stránkách povede k větší viditelnosti a lepší vyhledatelnosti přes vyhledávače, protože ty vlastně dostaneme ta data, která už můžou jednoduše automaticky zpracovat a nějak třeba obohatit výsledky vyhledávání na vaše stránky. Lepší se to dá uplatnit Search Engine Optimization nebo v semantickém vyhledávání, jako je například vyhledávání jenom pro recepty na Google. Dál se to používá třeba v semantické reklamě, pokud máte, dejme tomu, půjčovnu DVDček, pokud jste hodně out, tak si můžete nechat na základě nějakých strukturovaných dat doporučit uživateli příbuzné filmy, které by si třeba taky chtěl půjčit. Na základě třeba toho, že mají stejného režiséra. Jenom prostě použijete nový widget, dostanete doporučení. Facebook používá RDF a agregaci, protože vlastně věci v RDF jsou jednoznačně popsané, tak je lze dobře agregovat a například tedy poznat třeba na shromažďování informací o tom, kolik lidí a kteří lidi lajkovali určitou stránku. A
celkově obecně, pokud přidáte strukturovaná data do vašeho webu, tak to zvýší její potenciál vůbec k tomu, aby byla aby byly linkovány ostatními. Takže dostanete zase příchozí odkazy. Můžou ty data být rekombinována, použita novými způsoby, o kterých se vám třeba ani nesnilo. A vlastně může na nich někdo jiný vytvořit třeba úplně novou aplikaci, například porovnávač cen a zhodnotí shopu. RDFA používá docela hodně lidí, ať už jsou to komerční firmy, nebo jsou to neziskovky, nebo vládní organizace, takže snad některá loga poznáváte. A důkazem toho, že možná to má smysl, je vlastně to, že podle dat, podle výzkumu JAHU, podle dat za poslední dva roky, a už dospěli k tomu, že za poslední rok vzrostlo použití RDFA na webu 5x. A v říjnu 2010 bylo RDFA přítomné na všech a půl procentech všech stránek. Bylo to vlastně dělané na vzorku indexu JAHU. Takže čím dál víc to roste a možná, že se přidáte dneska i ze příklady toho využití je třeba to semantické vyhledávání. Já už jsem zmiňoval, Google má vertikální vyhledávač jenom pro recepty, kde můžete jednoduše omezit vyhledávání jenom klíčovými slovy, jako třeba pasta, to nejlepší workshopové RDFA listoviny, ale taky třeba použít tím ingrediencemi, nebo třeba tehdy, když máte málo času a chcete Druhý takový příklad je hledání obrázku podle licence, kdy zase se používá anotace RDFA pro vyhledávání jenom těch obrázků, které je možné na základě toho, jakým způsobem jsou licencovány, jak je licencovány, jak svobodně nebo nesvobodně, jak je lze použít. Takže tady jsem si třeba vzal vyhledávání jenom ty obrázky těstovin, které jsou a které je možné použít komerčně a ještě k tomu je upravit. No a potom existují ještě pokročilejší vyhledávače, pokročilejší software nad strukturovanými daty, například je tady syndíček, kde si můžete zkoušet spoustu různých typů dotazů. A nějaká čísla. Jeden z těch přínosů RDFA se považuje Search Engine Optimization. A taková case study byla uvedena Best Buy, což je vlastně e-shop. A oni jakmile implementovali RDFA, jakmile přidali RDFA na svoje stránky, tak zaznamenali 30% nárůst návštěv z vyhledávačů. A zvýšený click-through rate mají výsledky vyhledávání o 15%. Dokonce i mezi řazením výsledků v Google vlastně ty stránky, které byly anotovány RDFA, se někdy objevovaly výš, než třeba ku podivu atraktivnější, ale stránky, které nemají vystrukturovaná data. A vlastně celé je to založené na tom, že pokud máte na vaší webové stránce RDFA nebo nějaká jiná strukturovaná data, která Google uznává, tak výsledek vyhledávání se nezobrazí jako jenom nudné HTML, běžný text, něco vytaženého z kontextu, ale má tam třeba i obrázek, nebo hodnocení, nebo přímo cenu produktu, nebo počet recenzí od uživatelů. A prokázalo se, že prostě lidi radši klikají na atraktivnější výsledky vyhledávání, které obsahují hezké obrázky. Vás možná nemotivovalo, možná ne, možná, že už máme Wi-Fi, ještě ne, tak když tak pořád je tam ta záloží. To záloží taky na tom bude. Tak to když tak dořešíme potom v týme. Co teď vlastně budeme dělat je, teď snad jsem vám dodal nějaké jako minimální informace nutné pro to, abyste mohli psát RDFA. A rozdělíme se do 4 týmů, máme 4 vedoucí týmů a všichni vedoucí vám představí, co vlastně budete v jejich týmu dělat, jaký slovník použijete
Takže dávejte pozor, jak si vyberete a potom vlastně budete psát. Takže první nastupuje vedoucí týmu pro osobní stránky a profily organizací Josef Petra. Tak jo, zdravím. Ve skupině osobní stránky povíme, jakým způsobem stránkách vyznačit informace o vás, pokud máte osobní stránku, po případě, pokud děláte stránky nějaké firmy, tak označit kontaktní údaje na firmu. Proč to děláme? Chceme, aby když někdo hledá na Google nějakou firmu, která pracuje v nějakém oboru nebo hledá někoho, tak chceme, aby na prvním místě byla ta naše osobní stránka, přímo kontakty na nás, protože nás někdo hledá podle jména, nebo si nás není schopný spojit s jménem a naopak najde fotku. Můžeme to pomoct tomu, aby nás našel dřív a lépe. Tato vlastně existují asi tři slovníky nebo tři způsoby, jakým způsobem ty informace zapsat. První z nich je WCAGS, což je dlouho existující průmyslový standard, který tady existoval tím než ADF. Do ADF se dostal se logicky, je možné použít veškeré značky, které se dají vložit do těch elektronických vizitek, tak se dají zapsat přímo i do té stránky díky EDF. O tom mluvit dneska nebudeme. Stejně tak nebudeme mluvit ani o Fred of Hope, což byl takový hobbystický projekt, který vznikl na začátku semantického webu. Snažili se nějakým způsobem popsat osoby, popsat projekty, na které ty osoby pracují, popsat to, že se ty osoby mezi sebou znají, měli nějakou práci, měli nějakou školu. V podstatě ta informace, které jdeme tomu zapíšete do Facebooku, tak můžete zapsat pomocí Hope do vašich stran. No, pak přišel Google a řekl si, že začne dělat PDF, tak to teda všechno udělal po své. Zahodil i WCAGS, i Hope a definoval všechny ty pojmy znovu a zadal jako data vocabulary, který teda my dneska vyzkoušíme, protože je poměrně jednoduchý a tím se nebudeme příliš model komplikovaných dokumentací. Uvidíme. No a pro ukázku, kam míříme? Na začátku každý máte nějakou osobní stránku, já jsem dělal s tím ze své. Na začátku máte osobní stránku, kde je nějaký volný text, kterému člověk porozumí, ví, jaké tam najde informace, ale pokud chcete, aby Google rozuměl, že kde vidíte, jaká je vaše práce, v případě, jak vypadáte, tak potřebujete ty značky, které vám nabízí Google Data Vocabulary. Další bude vedoucí týmu o produktech e-shopech Marek Ovečka. Ahoj, já jsem Marek Ovečka. Budeme si rozprávat o Topic Good Relations, kterou se vymyslel profesor Martin Zepp z Německa. Ta popisuje také čtyři hlavné věci. Jedna jsou produkty, druhá jsou nabídky a poptávky. A třetí jsou firmy, které si můžete na svých stránkách popísat tyto věci. V tomto roku používají už dost tak velký hráči, Best Buy, Overstock, O'Reilly, Pick & Kochenberg na popis produktů na svých stránkách. A Google a Yahoo dovolují vyhledávat nebo umožňují nějak vyhledávat. Můžete pomoct hlavně při semantickém SE, že to zvýší stránky, aby to bylo rovnou. A ukážeme si, jak v podstatě vytvořit na stránce produktu takýto rich snippet, které informace tam jsou potřebné dodat, aby nám to zobrazilo například cenu při vyhledávání alebo review. Dalším vedoucím týmu bude Jakub Klímek a ten bude povídat o Google Data Vocabulary pro recepty. No tak dobrý den, já jsem Jakub Klímek a tady už recepty byly hodněkrát zmiňovány, takže v mé skupině se podíváme na to, jak tedy přesně ten recept anotovat o to EDFA a tomu se bude právě ten Google Data Vocabulary, ta část pro recepty. A ten slovník má nějaké výhody, nějaké nevýhody. Výhoda, to je to, co už jste všichni viděli, to znamená, že když máte ten recept a hledáte to v Google, tak můžete prostě recepty hledat podle kalorií, podle času přípravy, podle ingrediencí a to se může hodit. No a pokud ten recept máte na webu jen tak a bez toho EDFA, tak ten Google nemá šanci poznat tyhle skutečně. No a nevýhody to má třeba takové, že tam součástí právě těch receptů jsou i hodnocení od uživatelů, ale už to EDFA je to stylem, že prostě tam vlastnost, která říká, kolik hvězdiček ten recept má, no a vlastně tam můžete napsat, co chcete. Takže třeba si tam napíšete 5 hvězdiček a není žádný
způsob, jak zjistit, že opravdu těch pět hvězdiček je průměr z nějakých stovek těch hodnocení toho receptu. Zrovna tak to číslo těch hodnocení receptů tam taky můžete zadat v podstatě jakkoliv, takže taková to ochrana chybí, ale tak technologie je teprve na začátku, takže to se možná někdy nějak vyřeší. No a další takový problém je, že ta reprezentace třeba množství ingrediencí není jazykově a regionálně nezávislá, to znamená, že je tam pevně dáno, není pevně dáno, v jakých jednotkách by třeba množství mělo být, takže tam můžete napsat úplně cokoliv. Jestli tam napíšete 350 gramů, tak to bude 350 gramů, ale můžete tam mít třeba dva hrníčky, no a to už taky nikdo nesrovná. A zrovna tak, když třeba použijete česnek, tak Angličani nemluví, že to má být anglický garlic. A kde tam si podá česnek a nikdo nezjistí, že česnek je to samý co garlic. Takže tam by to chtělo ještě vylepšit, ale zatím tak není. Ale všichni můžete přijít a říct si, jak teda recepty ze DNA udělat. Další vedoucí workshopu budu já, můžete náš a já budu vést tým, který bude používat Arms pro články, pro nějaký mediální obsah. Arms je relativně nový slovník, nepodporuje ho ještě Google, snad bude, protože vzbudil velmi velký ohlas. Je vytvářen IPTC, International Press Telecommunication Council, což je docela velká organizace sdružující další tiskové organizace, jako jsou New York Times, Associated Press a podobně, takže je zatím docela dobrá standardizační organizace. V současné době je ve verzi 0.5 a finální verze, která je už doporučována pro nějaké nasazení, je 1.0 a ta se chystá na letošní září a můžeme si říct něco třeba o tom, jak byl navržen ten slovník, ale byl co možná nejjednodušší. A všichni ti vedoucí týmu vám můžou říct více během vlastně dalších minut. A co teď uděláme je, už se rozhodněte, co vás nejvíc zaujalo. A bude to na vás. Takže prakticky Marek Ovečka bude mít čtvrtinu místnosti tady v té vlevo vepředu. A máme tady Josefa Petrák, svezmi třeba tam vpravo vzadu, já budu tady vpravo vepředu a Kuba si vezme. A takže pokud jste si vybrali, tak se přesuňte na NTK Simple, username je vidět a heslo RDF. Je tam odkaz na ukázka triko, je v podstatě zobrazený, jak to mohlo normálně vyzerá popis trička, tam krátký obrázek, nějaký text a podobně.
Potom tam je ještě odkaz na zdrojový kód v tom kolab editě, ale kvůli jsem to ten zdrojový kód normálně. Máte někdo už po podkladu, který byste chceli popisovat? Nějaký vymyslený, alebo jste to šli dobře. Takže spravíme to asi tak, že si volíme... No tak v tom případě já se popíšu, jak teda jsem to udělal tady na těch stovinách. Takže tady vidíme normální takovou stránku, má nadpis, má obrázek, nemá to teda žádný styl, je to jenom prostě no a máme tady, kdo to napsal, když to napsal, základní informace, měl čas na přípravu, na veřejný celkový čas. Tak nám vypadá to jako úplně běžná stránka, ale kdyby Google viděl jenom tohle, tak prostě nepozná, že čas na přípravu je čas na přípravu a že to, co má zobrazit, je tady celkový čas, hodina 30 minut třeba. No a teď tím přijde do konce, co to je. No, takže když se na to podíváme na ten stránek, tak je to teda celý tenhle robota a jedna jedna.